Přesně můj věk.
Starší žákyně. Yeah.
Nechce vás. Tak to bude úžasný. V tom pomalém režimu na noční to bude. Dobře. Ale hoj tam musíme fakt jak tam takhle běží. Udělej ještě efekt, jak se otevře brána předtím takhle. To musí ten efekt potom. Nakopíruj to z toho kamene. Touchstone nebo. No. A kdo to tak rychle uhodl? Ty jsi to tak rychle uhodl? Ten koho? Touchstone nebo kdo ho měl? Dvoje jednoduchý, to je jedině. Co je já? No jo, všichni na mě koukají, jsem to dával, říkám, že co je jedině. Ono to bylo ze začátku vypadalo velice napínavě, co to bude. Ale tak, ty obrázky jsem věděl asi všechny, já nevím. No a někdo ho právě na mě koukal něco. Ty zase točíš? Točím furt, co to bude, ten rozhovor je. To rozpacák, ano, tady to je on. Na
Jirka. A varoval jsem. Děkujeme za pozornost.